Vážené paní poslankyně, vážení páni poslanci, vážení členové vlády, zahajuji 74. schůzi Poslanecké sněmovny. Aby byla zaznamenána naše účast, tak jsem vás všechny právě odhlásil a požádám vás, abyste se přihlásili, případně mi sdělili, kdo hlasuje s kartou náhradní. No, náhradní karty, jejich čísla platí tak, jak na 73. schůzi. Není nutné znovu hlásit, ti, co už jste se mi nahlásili dříve dneska. Schůzi jsem svolal v návaznosti na paragraf 99 zákona o jednacím řádu Poslanecké sněmovny, podle něhož jsem vyhlásil stav legislativní nouze. Pozvánka vám byla rozeslána elektronickou poštou v úterý 24. listopadu. A nyní přistoupíme k určení dvou ověřovatelů této schůze. Navrhuji, abychom určili poslance Petra Dolínka a poslance Františka Kopřivu. Ptám se, zda má někdo jiný návrh na osoby ověřovatelů. Tak přivolám kolegy z předsálí. Můžeme. Já zahajuji hlasování a kdo je pro navržené ověřovatele schůze? Kdo je proti? Hlasování číslo 1, přihlášeno je 76 poslanců, pro 75, proti nikdo. Konstatuji, že jsme ověřovateli 74. schůze Poslanecké sněmovny určili poslance Petra Dolínka a Františka Kopřivu. Vážené paní poslankyně, vážení páni poslanci, 9. října tohoto roku jsem svým rozhodnutím číslo 70 na základě návrhu vlády vyhlásil stav legislativní nouze. Dále jsem podle paragrafu 99 odstavec 2 jednacího řádu Poslanecké sněmovny rozhodl o projednání vládního návrhu zákona, kterým se mění zákon číslo 353/2003 sbírky o spotřebních daních ve znění pozdějších předpisů sněmovní tisk 1095 ve zkráceném jednání a přikázal jsem jej rozpočtovému výboru k projednání a stanovil mu nepřekročitelnou lhůtu pro předložení usnesení do dnešního dne do 9 hodin. Podle paragrafu 99 odstavec 4 jednacího řádu Poslanecké sněmovny máme ve stavu legislativní nouze před projednáním návrhu pořadu posoudit, zda stav legislativní nouze trvá. Já k této otázce otevírám rozpravu. Ptám se, zda má někdo zájem o vystoupení k této věci. Nikoho nevidím. Rozpravu končím a přikročíme k hlasování. Já přednesu návrh usnesení. Poslanecká sněmovna potvrzuje trvání stavu legislativní nouze. Zahajuji hlasování, ptám se, kdo je pro. Kdo je proti? Hlasování číslo 2, přihlášeno 83, pro 81, proti nikdo. Návrh byl schválen. A nyní přistoupíme k návrhu pořadu 74. schůze, tak jak je uveden na pozvánce. Tak, pořadu schůze nemám v tuto chvíli žádnou přihlášku. Nikdo se nehlásí s pozměňujícím nebo doplňujícím návrhem. Budeme tedy hlasovat o celém pořadu 74. schůze Poslanecké sněmovny, tak jak byl písemně předložen. Zahajuji hlasování, ptám se, kdo je pro. Kdo je proti? Hlasování číslo 3, přihlášeno 86, pro 81, proti nikdo. Pořad schůze byl schválen. Já vám děkuji a otevírám jediný bod této schůze, bod číslo 1. Před projednáním vládního návrhu zákona, kterým se mění zákon číslo 353/2003 sbírky o spotřebních daních ve znění pozdějších předpisů, tisk 1095, zkrácené jednání, bychom podle paragrafu 99 odstavec 5 měli nejprve posoudit, zda jsou podmínky pro projednání zmíněného návrhu zákona ve zkráceném jednání. Já k tomu otevírám rozpravu.
Ptám se, zda má někdo zájem k tomuto vystoupit. Nikoho nevidím. Rozpravu končím a přikročíme k hlasování. Přednesu návrh usnesení. Poslanecká sněmovna konstatuje, že nadále existují podmínky pro projednání vládního návrhu zákona, kterým se mění zákon číslo 353/2003 sbírky o spotřebních daních ve znění pozdějších předpisů, sněmovní tisk 1095 ve zkráceném jednání. Zahajuji hlasování, ptám se, kdo je pro. Kdo je proti? Hlasování číslo 4, přihlášeno 88 poslanců, pro 87, proti nikdo. Návrh byl přijat, usnesení bylo tedy schváleno. Já vám děkuji a otevírám bod číslo 1. Tím je vládní návrh zákona, kterým se mění zákon číslo 353/2003 sbírky o spotřebních daních ve znění pozdějších předpisů, sněmovní tisk 1095, zkrácené jednání. Předložený návrh uvede místopředsedkyně vlády a ministryně financí Alena Schillerová. Prosím, paní ministryně, máte slovo. Děkuji za slovo, pane předsedo. Dámy a pánové, dovolte mi uvést ve stručnosti návrh zákona, kterým se mění zákon číslo 353 z roku 2003 sbírky o spotřebních daních ve znění pozdějších předpisů. Dále budu hovořit už jenom o spotřebních daních. Návrh zákona reaguje na současnou situaci, kdy pivo není možné s ohledem na vládní opatření k zabránění šíření koronaviru distribuovat do uzavřených restaurací, hotelů a obdobných zařízení a naopak je nutné ho s ohledem na tato opatření a na povahu tohoto výrobku z uvedených provozoven vracet zpět do režimu podmíněného osvobození od spotřební daně za účelem jeho likvidace či při přepracování, což je samozřejmě spojeno se vznikem nároku na vrácení spotřební daně. Možnost vracení již zdaněného piva do daňových skladů byla do zákona o spotřební dani vložena již během jara zákonem, který schválila i tato poslanecká sněmovna v souvislosti s koronavirem. A tato v současné době účinná úprava však umožňuje vracení piva do daňových skladů pouze do 31. prosince 2020. A vzhledem k přetrvávající situaci spojené s výskytem koronaviru je nezbytné prodloužit toto opatření i po 31. prosinci 2020. A protože v současné době není možné objektivně dopředu odhadnout vývoj epidemiologické situace, a tedy zda zdaněné pivo bude do konce tohoto kalendářního roku beze zbytku spotřebováno, případně zlikvidováno, rovněž tak nelze odhadovat vývoj v novém roce. A z toho důvodu předkládám jménem vlády tento návrh, aby bylo možné vracet piva do režimu podmíněného osvobození o spotřební daně i nadále a časově to neomezovat. Z pohledu podnikatelského prostředí přinese navrhovaná úprava zvýšení právní jistoty subjektů, administrativní zjednodušení celého procesu a umožní vracení piva do režimu podmíněného osvobození od daně. Prostě je potřeba, aby to vylité pivo se pod dohledem celní správy od té daně osvobodilo a daň se vrátila. Děkuju. Já vám děkuji. Rozpočtový výbor, jemuž byl vládní návrh zákona přikázán rozhodnutím předsedy, jej projednal a přijal usnesení, které vám bylo doručeno jako sněmovní tisk 1095/1. Já poprosím zpravodajku rozpočtového výboru, paní poslankyni Miloslavu Vostrou, aby nás informovala o projednání tohoto návrhu ve výboru a případné pozměňovací návrhy odůvodnila. Prosím, máte slovo. Děkuji za slovo, vážený pane předsedo, vážené kolegyně, vážení kolegové. Rozpočtový výbor se s tímto návrhem zabýval na své schůzi 25. listopadu 2020 a přijal následující usnesení. Po úvodním slově, po zpravodajské zprávě a po rozpravě rozpočtový výbor Poslanecké sněmovny parlamentu za římská 1 navrhuje Poslanecké sněmovně parlamentu České republiky, aby se o návrhu zákona konala obecná rozprava. Za římská 2 navrhuje Poslanecké sněmovně parlamentu České republiky, aby se vedla podrobná rozprava ke všem částem zákona.
Za třetí navrhuje, aby Poslanecká sněmovna Parlamentu České republiky své jednání ukončila nejpozději do 18 hodin dne 27. listopadu 2020. A za čtvrté doporučuje Poslanecké sněmovně Parlamentu České republiky, aby s vládním návrhem zákona, kterým se mění zákon číslo 353/2003 sbírky o spotřebních daní ve znění pozdějších předpisů, sněmovní tisk 1095, vyslovila souhlas ve znění pozměňovacích návrhů přijatých Poslaneckou sněmovnou. Tolik návrh usnesení a teď, když dovolíte, jenom bych tomu dodala, že na jednání rozpočtového výboru nebyl podán a nebyl projednán žádný pozměňovací návrh. Děkuji. Já vám děkuji. Teď nás čeká hlasování o tom, zda povedeme obecnou rozpravu, ale s přednostním právem se přihlásil pan až do rozpravy. Tak v tom případě nyní rozhodneme, zda povedeme obecnou rozpravu. Opět přivolám kolegy z předsálí a budeme hlasovat. Zahajuji hlasování, kdo je pro, aby jsme vedli obecnou rozpravu u tohoto bodu. Kdo je proti? Hlasování číslo 5, přihlášeno je 95, pro 82, proti nikdo, návrh byl přijat. Já tedy otevírám obecnou rozpravu a první vystoupí tedy přihlášený pan poslanec Munzar. Návrh na omezení řečnické doby nepadl, myslím, že to zvládneme i bez toho. Prosím, já máte slovo. Budu velmi stručný, děkuji za slovo, pane předsedající. Dobrý den, kolegyně a kolegové, dobrý den, paní ministryně. Jak zde paní ministryně řekla, tak tento vládní návrh zákona je překládán z důvodu negativních dopadů opatření vlády do podnikatelského prostředí a je tedy jedním z několika nástrojů, kterými stát reaguje na omezení podnikání a zavření provozoven. Dalším z nástrojů je například schválený zákon o kompenzačním bonusu, kam vlastně míří můj pozměňovací návrh. A tento můj pozměňovací návrh se snaží měnit právě schválený zákon o kompenzačním bonusu a snaží se napravit nespravedlnost a takovou Sofijinu volbu pro živnostníky se zaměstnanci, kteří si dnes nemohou získat podporu jak kompenzačního bonusu, tak podpory z programu Antiviru a musí si vybrat mezi tím, zda si zvolí podporu pro sebe a pro své rodiny, nebo podporu na své zaměstnance v době, kdy z rozhodnutí vlády nemají příjmy, ale náklady jim samozřejmě na podnikání zůstávají. To je opravdu Sofijina volba. Zavřené provozovny jsou z rozhodnutí státu. Mnoho z živnostníků tak přišlo o veškeré příjmy, ale náklady na podnikání jim zůstaly. A to včetně povinných plateb státu, jako je sociální pojištění. A pokud mají zaměstnance, tak jim samozřejmě zůstaly náklady na platy zaměstnanců. A většina našich živnostníků už rezervy nemá, protože je museli použít při vypnutí ekonomiky na jaře a během letních měsíců neměli čas a prostor, jak si nové vytvořit. Podobně je to i se souběhem s programem COVID nájemné, který sice dnes podle nastavení programu COVID nájemné nemá časový souběh, ale do budoucna takový souběh může nastat, pokud je například vláda a ministerstvo průmyslu a obchodu prodlouží. Pokud chceme, aby po skončení tohoto stavu živnostníci v co nejširší míře fungovali, aby uchovali svoji činnost a my pomohli restartovat ekonomiku, tak jim musíme pomoci kompenzovat jejich náklady, které jim zůstávají. Mně snad odpustíte ten dlouhý oslý můstek mezi zákonem o spotřebních daních a kompenzačním bonusem, já jsem si ho naprosto vědom, avšak oba dva zákony jsou nástroji kompenzační podpory a oba dva se také týkají rezortu ministerstva financí. A my nejsme ve standardní situaci. Proto mě k podání vede snaha, jak co nejrychleji napravit a umožnit souběh kompenzačního bonusu a ostatních podpor. Je to rychlé řešení, doufám, že ho přijmeme, protože pokud má být pomoc efektivní, tak má být také zároveň rychlá. Já návrh předkládám ve dvou variantách. Ta širší varianta umožňuje souběh kompenzačního bonusu s ostatními kompenzačními opatřeními, a to z toho důvodu, že stát může v budoucnu přijít s dalšími programy kompenzací, které dnes neznáme.
A ve variantě B navrhuji užší variantu, která explicitně umožňuje souběh kompenzačního bonusu s programy Antivirus a COVID - Nájemné. Dámy a pánové, situace živnostníků je opravdu velmi nelehká. Oni nemají žádný výhled, jakým způsobem budou fungovat. A podpora, skutečná podpora není to, aby jim stát dávat na výběr. Když máte zaměstnance, pomůžeme vám s náklady na zaměstnance, ale vy se zařiďte a sežeňte si ty peníze na své vlastní živobytí, kde chcete na ostatní náklady. Nebo si vyberte peníze, když nemáte příjmy pro sebe, pro svou rodinu, abyste ji uživili, ale zase si sežeňte, kde chcete peníze na zaměstnance. To není správný výběr, kterým stát dal před jejich rozhodování. Proto vás prosím, podpořte tento můj návrh, aby skutečně živnostníkům pomozme, aby dokázali překonat tuto nelehkou chvíli. Děkuji za pozornost. Já vám děkuji. Nyní tedy s přednostním právem pan předseda Jurečka, poté pan poslanec Bendl. Děkuji, vážený pane předsedo, paní ministrině, ještě pane ministře kultury. Já, když paní ministrině uváděla tady tento tisk, tak musím říct, že je to vlastně hodně smutný pohled na to, co se bohužel děje a co sektor pivovarnictví a pohostinství musí prožívat, protože i řada restaurací má své malé mini pivovary, které také mají obrovský problém s odbytem. Vybavil jsem si hlášku filmovou Nalejte to pivo z těch oken. Tehdy to bylo ještě humorné, tady ho bohužel ti dotyční vylevají přímo do kanálu. Ale tedy tady chválím vládu za to a oceňuji, že přichází tady s tímto návrhem velmi jednoduché novely, aby se to, co jsme udělali mimořádně pro letošní rok, prodloužilo i do roku příštího. Takže toto oceňuji, ale přicházím také s dvěmi pozměňujícími návrhy, kdybych chtěl požádat, aby sněmovna opravdu zvážila podporu těch dvou pozměňujících návrhů. Ten jeden pozměňující návrh míří do oblasti, kterou už částečně tady můj předřečník zmiňoval, a to znamená zamyslet se nad tím, jak byly nastavené podpory pro živnostníky, malé firmy v době první vlny koronaviru a jak jsou nastavené teď. A že prostě si myslím, že se možná nevědomky nepamatovalo na to, že pokud zakážeme ten souběh těch podpor, tak prostě tím dostáváme nemalou část živnostníků do velmi svízelné situace a i těch, kterých se týká to pivo, to znamená i těch podnikatelů v tom sektoru gastra, restaurací. A já bych byl velmi rád, aby jsme, když na jedné straně řekneme tady logicky, racionálně, rozumně, řekneme tady uděláme aspoň to tu úlevu, že ta spotřební daň bude moci být vrácena, tak se zamyslíme nad tím, že řekneme tady tomu živnostníkovi, který například zaměstnává ty lidi a je OSVČ, tak mu prostě umožníme, aby mohl čerpat i tu podporu na ty své zaměstnance. To mě logiku dává, protože mimo jiné, jedním z důsledků, proč třeba mnoho lidí nepřímo říká i v některých průzkumech, že se bojí trasování, vytrasování nebo toho, že nechtějí na testy a snižují se počty testovaných osob, je obrovská obava z toho, jakým způsobem uživí sebe a své rodiny. Tyto dvě věci jsou spolu propojené. A pokud my těm lidem na jedné straně říkáme, vy nemůžete podnikat, vy nemůžete si zajistit zdroj obživy pro sebe, své manželky, své děti, a na druhé straně jim říkáme, ale musíte dodržovat všechna opatření, abyste nebyli nebezpečím pro své okolí, ale mezi tím ten stát nedává to adekvátní odpověď a za co mají žít, tak si myslím, že to je neférový přístup státu. Já jsem zaregistroval například to, jakým způsobem v listopadu přistoupila německá vláda k podpoře, kdy říká, vyplácíme podnikům a firmám 75% tržeb listopadu roku 2019. To je obrovský a diametrální rozdíl v tom přístupu. Takže bych byl rád, aby jsme zvážili podporu toho mého pozměňujícího návrhu, který říká, umožněme kombinaci tady těchto typů podpor i pro tyto malé živnostníky. A pak tam mám druhý pozměňující návrh, který opět reaguje na tu situaci a srovnání mezi tou první vlnou a tou druhou vlnou teď. A to je výše té podpory. Jestliže tehdy marketingově vláda to prodala jako takzvanou 25, ale reálně to bylo 15 000 měsíčně, ale tato částka byla osvobozena od odvodu sociálních zdravotních, takže to byla opravdu přímá podpora, tak dnes tato částka těch 15 000 korun měsíčně je zatíženo těmi odvody. Takže reálně ten člověk dostane 10 000 korun. Jestliže mám zavřenou živnost,
která mě nese nějaký minimum nákladů, nedej bože, mám tam ty zaměstnance, na které se nešáhnu ani podporu, jak má takový člověk vyžít, uživit svoji rodinu a zároveň zachovat přežití té živnosti toho podnikání. Prosím pěkně, zkusme se do toho vžít, a proto třeba v tom druhém pozměňovacím návrhu já navrhuji to zvýšení této částky na 20 000 korun, tak, aby to odpovídalo míře té podpory, kterou jsme udělali v první vlně. Já jsem samozřejmě musel zaokrouhlit, takže je to 667 korun denně a je to teda 20 000 korun a 10 korun na měsíc. Takže prosím pěkně, kdyby i tato zvýšená podpora byla podpořena. Samozřejmě také víme, že jsou zpřísněné i podmínky, za kterých ti živnostníci to mohou čerpat. Je mnoho těch, kteří se na mě obracejí, a předpokládám, že i na vás, že o tu žádost požádali, ale byli odmítnuti. A teď je bude čekat asi nějaké dohadování, nebo už finálně nemají šanci si na tu podporu šáhnout přesto, že jim příjmy poměrně výrazně poklesly. Takže jsou to dva návrhy, které reagují na tu zpětnou vazbu od živnostníků, od malých firm na to, abychom udělali parametrickou úpravu a tomuto sektoru umožnili nějakou smysluplnou podporu, aby ti lidé dokázali přežít. A aby zároveň, když už teda musí být doma, tak aby jsme je tou částkou dokázali opravdu v téhle situaci nedostat do obavy o své živobytí, když na jedné straně po nich chceme tu bezpečnost, to, ať se chovají zodpovědně z hlediska ohrožení životu lidí, svého okolí, společnosti, ale na druhé straně jim nedáváme moc na výběr při takovýchto směšných částkách k tomu, aby vůbec potom dokázali zachovat i to živobytí. Takže to jsou dva pozměňující návrhy, ke kterým se v podrobné rozpravě potom přihlásím, ale míří si myslím, že do velmi smysluplné oblasti. Ano, může někdo namítnout, že je to částečný přílepek, ale myslím si, že tato sněmovna v době legislativní nouze i v té první vlně tady byla velmi velkorysá z hlediska pozměňovacích návrhů, které jsme k různým tiskům načítali. Děkuju. Děkuji, pane předsedo. Než vyzvu dalšího řečníka, já z té debaty, která tu průběžně probíhá s jednotlivými kluby, bych vás chtěl informovat, že bychom zřejmě nedělali přestávku polední, zvládneme celý tento tisk a jestliže nebude nějaká zásadní námitka, tak jsme to zvládli i bez přestávky mezi druhým a třetím čtením. Paní zpravodajka to má zpracované a provedená s hlasováním. Není to zase tak složité, je to přehledné. Když by někdo měl k tomuto postupu námitku, prosím, pojďme to vyřídit, zastavte se za mnou během řízení schůze. Tak, faktická poznámka, pan poslanec Hrnčíř. Máte slovo. Děkuji za slovo, pane předsedo. Vážené dámy a pánové, já bych se v rychlosti zareagoval na to, co tady zaznělo. Já bych chtěl říct, že my také podporujeme tu vratku spotřební daně z toho piva, které se zkazí prostě a které se musí přepracovat. Já myslím, že to je dobrá pomoc a určitě to povede k tomu, že se nebude muset zdražovat to pivo pro ty občany a pro ty restaurace z těch pivovarů, ale my se domníváme, že to nestačí, proto bych chtěl požádat i o podporu mého pozměňovacího návrhu, které v podrobné rozpravě načtu. Uznávám, je to takový přílepek, ale myslím si, že je velmi vhodný, a kde navrhuji, aby provozovny, které poskytují stravovací služby, byly osvobozeny od DPH právě na pokrmy a nealkoholické nápoje do konce roku 2021 s nárokem na odpočet daně. Myslím si, že ten sektor si to zaslouží a nutně takovou pomoc potřebuje. Děkuji za pozornost. Také děkuji. Tak, pan poslanec Bendl do rozpravy. Děkuji za slovo, pane předsedo, kolegyně, kolegové. Já budu stručný, moc si přeji, aby jsme skončili rozumně a podporuji to, aby jsme pokračovali případně po 13. hodině, když doufám, že to tak dlouhé nebude, neboť i my patříme k těm, kteří chtějí poděkovat za tento návrh, protože se týká především podpory malých pivovarů a malých producentů piva, podpory piva, které máme na čepu, ti zejména hospodští. Je jasné, že oni nevidí na 14 dní dopředu, neví, kolik si toho objednat, a ta situace z hlediska nějaké předvídatelnosti je pro všechny ty, kteří produkují pivo, poměrně složitá. Takže my vycházíme vstříc společně, děkuji za ten návrh. Rozumím i tomu, že vlastně měníme účinnost, nebo
No, do účinnosti tohoto zákona, kdy říkáme, že bude trvat neustále, nedává se tam žádný návrh, aby jsme se k tomuto návrhu zákona museli vracet. Myslím si, že to je v pořádku. Jak říkám, jsme připraveni tento návrh podpořit, stejně jako návrhy, které zde přednesl pan kolega Jurečka nebo pan kolega Munzar. Myslím si, že by bylo dobře, kdyby ty návrhy prošly, protože by to situaci zlepšilo. Za sebe jen jsem chtěl doporučení paní ministryni, aby hlídali, aby celní správa, pokud mě paní ministryně poslouchá, se opravdu soustředila, aby docházelo na to, že se bude systém využívat, nikoli zneužívat. Myslím si, že těm potřebným je potřeba pomoci, ale věřím, že se jednou dostaneme do nějakého normálu, kdy už bude předvídatelný obchod s pivem a budeme všichni vědět, kolik si mohou objednat a kolik tedy je potřeba vyrobit a je třeba hlídat, aby nedocházelo zneužívání toho systému, to je celé. Děkuji vám za pozornost. Já vám děkuji. Do rozpravy je přihlášen pan poslanec Václav Klaus. Dobrý den, dámy a pánové, já vás dlouho nezdržím. My jako Trikolora podpoříme tento vládní zákon, podpoříme i pozměňovací návrh poslance Munzara. A abych krátce vystoupil, pro tento zákon tady budeme všichni, odleva doprava. Jo, to je celkem jasné, kvůli tomu tady nemusíme vést diskuze. Ale řekněme si, co je skutečně dlouhodobé řešení tohoto problému, protože takovýchto problémů má celá ekonomika plno. Problémy jsou dva, za prvé nízké daně, čili otevřít debatu o spotřebních daních, kvůli lobby tady moravských poslanců před 20 lety vinaři nemají žádné spotřební daně, pivo má, já piju radši ty silnější piva, tam už ta daň je poměrně vysoká, čili bavme se o snížení daní nebo prostě o daňovém systému České republiky u piva, to je jeden způsob řešení. A druhý způsob řešení je okamžitě otevřte restaurace, malé provozovny, všechny obchody, aby měli to pivo kde prodávat. To je přece druhé řešení, které je systémové, že teďka zdvihneme ruku a něco tady někomu nahraníme, samozřejmě dobře a všichni pro to budeme, ale řešme ty věci systémově, podporujeme to, co má Česká republika silné, což je pivo. Když přijdete do USA, jiný výrobek skoro, který jsem tam kdy viděl, český, bylo pivo, podpořme to, protože je to náš národní poklad a podpořme to dlouhodobým snížením daní, ne teďka jednorázovým nějakým tady opatřením, které někoho přifo zachrání. Děkuji. Já vám děkuji. Tam se zda ještě někdo má zájem o vystoupení v obecné rozpravě. Nikoho nevidím. Končím obecnou rozpravu. Je zájem o závěrečná slova po obecné rozpravě. Paní ministryně by ráda vystoupila se závěrečným slovem. Děkuji za slovo, jenom ve stručnosti, proč nepodpořím ani jeden z pozměňovacích návrhů. Legislativně technicky proto, že je to klasický přílepek, neboli podle znění ústavního soudu takzvaný divoký jezdec, cituji ústavní soud plénum 77 z roku /06, pardon, a to je umocněno ještě tím víc, že jsme ve stavu legislativní nouze. Takže tolik co do legislativní techniky. A co se týče věcných důvodů, ona to byla vůbec filozofie. Filozofie, na které byly postaveny všechny podpory, že nebudou vzájemně kombinovány, aby někdo se nedostával do výhody té, že má prostě kumuluje těch podpor více než někdo, kdo dosáhl na podporu jenom jednu, na to se to postavilo. Vysvětlovala jsem tady už minule, že se to netýká v tuto chvíli covidu nájemné, protože covid nájemné se sleduje za 3 měsíce zpětně, čili nepotkává se v čase s kompenzačním bonusem. A samozřejmě ty důvody byly i rozpočtové, to nebudu zapírat. Co se týče pozměňovacího návrhu pana předsedy Jurečky z 500 na 667, tak ten taky nepodpořím. Legislativní technické důvody jsou stejné. Věcné jsou takové, že to je zase další navýšení, ale veřejných rozpočtů. Debatovali jsme o tom tady minulý týden celou noc.
nejenom státního, veřejných rozpočtů. Takže to je ten další důvod. Pak tady vystoupil pan poslanec Hrnčíř. Tak pane poslanče, to už je takový evergreen. DPH je evropská daň harmonizovaná, my si tam nemůžeme dělat, co chceme. My nemůžeme tam zrušit DPH na stravovací služby. Vy to dobře víte, vy jste daňový poradce, pokud se nemýlím, nebo pracujete v této oblasti daní, takže to dobře víte, jenom je tady zkoušíte, prostě to nejde. Proto by hrozil takzvaný infringement. A kdybychom to nenapravili, kdyby to náhodou mělo projít, tak by následovaly sankce ze strany Evropské komise, takže chápete, že to podpořit nemohu. Děkuju. Tak, paní zpravodajka má zájem o závěrečné slovo, není tomu tak. Já pro ty, co se hlásili s faktickou poznámkou, nemůžu vyhovět přednostní práva. Pan předseda Kalousek, poté pan předseda Jurečka. Děkuji za slovo, pane předsedo, jenom velmi krátce. Já rozumím odporu paní ministryni vůči přílepkům, nebo jak to nazvala, divokým jezdcům. Nicméně, myslím si, že je vhodné při této příležitosti připomenout, že pozměňující návrh poslance Babiše k daňovému balíčku de facto rušil zákon o rozpočtové odpovědnosti a byl tedy čistým přílepkem nebo divokým jezdcem. Nezní příliš věrohodně, když to někdy vadí a někdy nevadí podle toho, jak se to hodí. Tak, děkuji. Přednostní právo pan předseda Jurečka. Znovu říkám, faktické poznámky nejsou možné, nenacházíme se v rozpravě. Děkuji. Já bych taky byl rád, kdyby paní ministryně věnovala chviličku pozornosti, protože teď tady zazněl konkrétní příklad nedávného přílepku. Jsem schopen, klidně si tu práci dám, jestli paní ministryně bude chtít i u mnoha vládních návrhů v tomto období prokázat, kolik podobných úprav. A musím říct, že ve prospěch občanů této země se udělalo, které bychom mohli klasifikovat, že byly legislativním přílepkem. A udělali jsme to i v rámci první vlny, jsme byli velkorysí při projednávání zákonů i ve stavu legislativní nouze. Tak prosím pěkně, tento argument za mě není úplně fér. Za mě bylo férové, kdybyste řekla, odmítáme, protože to nechceme udělat. Nechceme to vůči těm živnostníkům udělat. Myslíme si, že jsme jim jako vládní koalice dali dostatečné podpory a pak je to férové vůči jim to takhle říct. Protože pokud to odmítáte z těch důvodů, které jste řekla, že to je přílepek, tak to pokulhává. A pokud je to z důvodu, že říkáte, je to další výdaj státního rozpočtu, tak pak bych čekal, že u všech návrhů, které tady padly v rámci daňového balíčku ve čtvrtek v noci, tak by vaše stanovisko bylo nedoporučující, což takhle nebylo. Takže v obou dvou příkladech, které jste tady sama řekla, to takhle férové není. Ale já to beru tu bernou minci, když jste řekla, v mém případě mého prvního pozměňovacího návrhu, že nepodporujete, jenom z toho důvodu, že to je přílepek. Paní ministryně, já budu velmi rád, když to napravíme společně, protože my jsme kromě této možnosti tady dnes předložit tento pozměňovací návrh, předložili v pátek společně s ostatními poslanci našeho klubu KDU ČSL, Janem Čižinským a dalšími, sněmovní tisk 1094, novela zákona o kompenzačním bonusu, kde tam navrhujeme to, aby toto bylo umožněno. Zkoušíme to už asi po čtvrté. Já doufám, že to prorazíme, že uznáte, že tak, jak jste ty podmínky nadizajnovali z pohledu vlády, je to vůči těm lidem strašně nefér. Je to de facto likvidační. Tak to prostě potom řekněte napřímo, nevymlouvejte se na různé jiné zástupné problémy a řekněte jim to otevřeně a přímo, že jim prostě už nic dát nechcete. Ale považuji to za těžce nefér v téhle situaci, ve které jsou. A řekněme si na rovinu, tato záležitost, kterou tady umožňujeme, to odpuštění spotřební daně u toho piva, které se nemůže prodat, to je, řekněme, to minimum, co máme udělat, ale to není nějaká masivní podpora sektoru, který je v obrovských problémech. A to říkám slušně. Děkuji. Tak, otevírám podrobnou rozpravu. Do podrobné rozpravy je jako první přihlášen pan poslanec Munzar, připraví se pan poslanec Hrnčíř.
Děkuji, já se hlásím ke svému pozměňovacímu návrhu, který je veden v systému pod číslem 6912. V obecné rozpravě jsem ho odůvodnil, odůvodnění najdete i samozřejmě v systému. Já vás jenom žádám s ohledem skutečně na nelehkou situaci živnostníků OSVČ, kteří mají další náklady, ať tento pozměňovací návrh podpoříte. Děkuji. Já vám děkuji. Pan poslanec Hrnčíř. Máte slovo. Jo, děkuji za slovo, pane předsedo. Já jenom v krátkosti, než se přihlásím ke sněmovnímu tisku pod číslem 6913, tak bych chtěl krátce reagovat ještě na slova paní ministryně a jsem rád, že potvrdila, že nám Evropská unie jako státu škodí, protože jedním ze znaků svrchovanosti státu je právě to, že může spravovat na svém území daně. Je zajímavé, že DPH je harmonizovanou daní, vím, nemůžeme ani snížit nebo zrušit DPH na dětské pleny, abychom třeba podpořili rodiny s dětmi a podobně, protože nám to Evropská unie prostě nedovoluje, ale Evropské unii vůbec nevadí, že toleruje daňové ráje v rámci členských států, ať už je to Kypr, Malta nebo Lucembursko a podobně. To znamená, je to systém, který skutečně nás poškozuje a je to jenom další důkaz. Takže v každém případě se přihlašuji ke svému tisku 6913 a prosím o podporu. Děkuji. Děkuji. S přednostním právem pan předseda Jurečka, poté pan poslanec Ferjenčík. Děkuji, já se tedy nyní v podrobné rozpravě hlásím pozměňujícímu návrhu 6909, byl odůvodněn v obecné rozpravě, ten se týká umožnění souběhu více podpor a také k druhému pozměňujícímu návrhu, který se týká zvýšení té částky na den, i tedy na měsíc, a ten je pod číslem 6910. Děkuji. Děkuji. Pan poslanec Ferjenčík. Děkuji za slovo. Já bych se chtěl v podrobné rozpravě vyjádřit k pozměňovacímu návrhu kolegy Munzara k tomu souběhu antiviru a kompenzačního bonusu a covidu nájemné i do budoucna kompenzačního bonusu. Jsme rádi, že se to podařilo prosadit skrz metodiku aspoň pro toto období u toho covidu nájemné. Každopádně jsem chtěl požádat paní ministryni buď, aby podpořila ten návrh už nyní, jelikož věcně to souvisí. Tady děláme zákon, který má pomoci celému sektoru restauratérství skrz tu úpravu spotřební daně na pivo a ten návrh kolegy Munzara se také týká tohoto specifického sektoru, pokud je skutečně možné, aby vláda tady rušila v nesouvisejícím zákonu zákon o rozpočtové odpovědnosti, tak tady si myslím, že by paní ministryně mohla přimhouřit oko. Jedná se o daleko, daleko menší částky peněz. Pokud to tedy není pro vás přijatelná cesta, tak skutečně prosím, aby vláda prioritně projednala ten tisk 1094, který jsme předložili společně s KDU-ČSL ve spolupráci s 5 dalšími opozičními stranami, který skutečně umožňuje do budoucna tento souběh. A tím, že když to vláda přestane blokovat, tak se to nezdrží o těch 30 dnů, ale už za 10 dnů to budeme moci projednat Poslanecké sněmovně, tak prosím alespoň o urychlené projednání tohoto tisku. Děkuji. Já vám děkuji. Tam se zda ještě někdo má zájem o vystoupení v podrobné rozpravě. Nikoho nevidím. Končím podrobnou rozpravu. Je zájem o závěrečná slova? Není tomu tak. Končím tedy druhé čtení tohoto tisku a nyní se musíme dohodnout na dalším postupu. Do této chvíle nikdo nevznesl námitku, abychom bezprostředně pokračovali třetím čtení. Nebudeme tedy vyhlašovat přestávku. Já zahajuji třetí čtení. Já paní zpravodajka nachystaná, jestli se vám tady přečtu. Tak, já otevírám rozpravu do třetího čtení. Ptám se, zda má ještě někdo zájem o vystoupení. Tak, já tedy rozpravu končím, závěrečná slova nepředpokládám a paní zpravodajka už je na svém místě a ona nás seznámí s procedurou hlasování. Takže prosím, pečlivě poslouchejme. Já děkuji za slovo, vážený pane předsedo, kolegyni, kolegové. Dovolte, abych navrhla následující proceduru.
Začali bychom pozměňovacími návrhy, které se týkají včlenění zákona o kompenzačním bonusu, řečeno zjednodušeně, a to v pořadí. Nejprve bychom začali pozměňovacím návrhem pana kolegy Munzara, a to variantou A, která je v podstatě nejširší variantou na propojení různých kompenzací, bonusů a tak dále. Pak bychom pokračovali bychom variantou B, která se týká možnosti čerpat COVID nájem s bonusem. Pokračovali bychom pozměňovacím návrhem pana kolegy Jurečky pod číslem 6909, která se také týká možnosti čerpání více podpor najednou, když to řeknu hodně zjednodušeně. Pak bychom pokračovali pozměňovacím návrhem opět pana kolegy Jurečky pod číslem 6910, který mění výši kompenzační podpory z částky 15 000 na částku 20 000 10 korun, ale on to tam napsal na den 667 korun. A potom bychom hlasovali pozměňovací návrh pana kolegy Hrnčíře pod číslem 6913, který se týká samotného toho návrhu o spotřebních daní. Takže toto je návrh procedury a potom o zákonu jako celku. Tak, tam se zda má někdo k této proceduře nějaký návrh, případně protinávrh. Já nikoho nevidím, ale slyšel jsem požadavek na odhlášení, tak vás poprosím, znovu se přihlašte. A budeme hlasovat o navržené proceduře. Zahajuji hlasování, kdo je pro proceduru, tak jak ji navrhla paní zpravodajka. Kdo je proti? Hlasování číslo 6, přihlášeno je nás 93, pro 89, proti nikdo, návrh byl přijat. Tak prosím, paní zpravodajko. Takže prvním pozměňovacím návrhem bude pozměňovací návrh pana kolegy Vojtěcha Munzara, 6912, varianta A, jak už jsem říkala, týká se možnosti kombinování jednotlivých podpor. Tak, stanovisko navrhovatele? Nesouhlasné. Zahajuji hlasování. Kdo je pro? Kdo je proti? Hlasování číslo 7, přihlášeno 93 poslanců, pro 44, proti nikdo, návrh nebyl přijat. Druhé hlasování bude opět pozměňovací návrh pan kolega Vojtěch Munzar, varianta B, to znamená slučitelnost s programem antivirus a podporu covidu nájemného. Stanovisko navrhovatele? Nesouhlasné. Zahajuji hlasování, ptám se, kdo je pro. Kdo je proti? Hlasování číslo 8, přihlášeno 93, pro 42, proti 5, návrh nebyl přijat. Dále budeme hlasovat o pozměňovacím návrhu pana kolegy Jurečky pod číslem 6909 a týká se opět možnosti čerpání obdobných kompenzačních bonusů najednou. Stanovisko navrhovatele? Nesouhlasné. Zahajuji hlasování, kdo je pro? Kdo je proti? Hlasování číslo 9, přihlášeno 93, pro 41, proti 2, návrh nebyl přijat. Nyní budeme hlasovat pozměňovací návrh pana kolegy Jurečky pod číslem 6910 a týká se to zvýšení kompenzačního bonusu z částky 500 na částku 667 korun za kalendářní den. Stanovisko navrhovatele? Nesouhlasné. Zahajuji hlasování, kdo je pro? Kdo je proti?
Hlasování číslo 10, přihlášeno 93, pro 41, proti nikdo. Návrh nebyl přijat. A posledním pozměňovacím návrhem je pozměňovací návrh pana kolegy Hrnčíře pod číslem 6913. Týká se toho, aby provozovny poskytující stravovací službu účtovaly bez DPH. Stanovisko navrhovatele? Nesouhlasné. Zahajuji hlasování. Kdo je pro? Kdo je proti? Hlasování číslo 11, přihlášeno 94, pro 12, proti 38, návrh nebyl přijat. To byly všechny pozměňovací návrhy, ano, a nyní můžeme hlasovat o zákonu jako celku. Děkuji, já přednesu návrh usnesení. Poslanecká sněmovna vyslovuje souhlas s vládním návrhem zákona, kterým se mění zákon číslo 353/2003 sbírky o spotřebních daních ve znění pozdějších předpisů podle sněmovního tisku 1095 ve znění schváleném poslaneckou sněmovnou. Zahájí hlasování, kdo je pro? Kdo je proti? Hlasování číslo 12, přihlášeno 95, pro 94, proti nikdo. Návrh byl přijat. Konstatuji, že s návrhem zákona byl vysloven souhlas. Všem vám velmi děkuji za spolupráci, přeji vám krásný zbytek dne. A protože byl vyčerpán pořad této schůze, končím 74. schůzi Poslanecké sněmovny.